Mobilní telefon je určitě jeden z nejužitečnějších a nejpoužívanějších vynálezů posledních desetiletí. Každý z vás ho určitě má a zhruba 70% z vás na něm právě sleduje tohle video. Zvláštní ale je, jak málo se telefony ukazují ve filmech. Teda, ono to není až tak málo a mnoho z vás si určitě hned vzpomene na mnoho různých scén, kde někdo telefonuje. Ale upřímně, jak často používáte mobil k tomu, abyste s někým mluvili, že jo? A ne, to neznamená, že chci, aby lidi ve filmech čuměli na YouTube a tak podobně, ale mám pár zajímavých příkladů, kdy je dobré se mobilu zbavit, pár filmů, které využívají telefony chytře, zajímavé právní problémy, několik inovativních vizuálních triků, které chci vypíchnout a tak podobně. Takže jestli tu uvidíte nějaký film, co máte rádi, ohodnoťte ho na partnerovi kanálu Kinobox a vrhneme se na to. Mobilní telefony se teda ve filmech využívají primárně na videohovory, běžné telefonování a psaní zpráv. half A možná si říkáte, na co jinýho by se ve filmu hodilo použít telefon. Ale pravda je, že na sakra hodně věcí. Svícení, vyhledávání na internetu, nahrávání audia, videa, focení, navigování, ovládání nejrůznějších věcí na dálku, psaní zpráv, psaní zápisku, poslouchání hudby. Ok, hádám, že to poslední by většinu filmu moc nezměnilo, ale koukněte se na ty ostatní věci. Vzpomeňte si, kolik postav pořád chodí dělat výzkum do knihov. Což se prostě dneska už moc nedělá, nebo ho provádí na počítači, což je podle mě rozumný, já u toho sedím celý den, ale když jsem kurva venku, tak si to stejně najdu na telefonu a nečekám na to, až se dostanu domů nebo, nedej bože, do knihovny. Navíc, co tak vidím u mladších lidí, tak mobil pro spoustu z nich víceméně nahradil počítač a ani by je nenapadlo vytáhnout notebook, i kdyby něco na netu chtěli najít u sebe doma. To je ale samozřejmě maličkost. Taky se dá určitě pochopit, že v některých žánrech dělá mobil tak trochu problém. Tím myslím hlavně horory a nějaký trillery. V těchto žánrech je často klíčové odříznout hrdiny od okolního světa a kdyby u sebe měli mobil, tak by to bylo výrazně těžší. S mapou, GPS a tak podobně se nemůžete úplně dobře ztratit. Opuštěná chata v lese je výrazně méně strašidelná, když jsou na cestě poldové nebo já nevím, Uber. No prostě, pokud máte k dispozici internet a telefon, tak nejste izolováni od okolí a právě tahle izolace je klíčová k vyvolání většího strachu v publiku i hlavních hrdinech daných filmů. Telefon je teda nutné vybít, rozbít nebo aspoň říct, že tady není signál, jenomže i bez signálu se dá často vyslat lokace přes GPS, funguje vám baterka na svícení, můžete nastražit něco jako past na vraha s pomocí budíku nebo různých timerů a další věci, které postavy obvykle prostě neudělají, protože je to nenápadné. To je samozřejmě relativně uvěřitelný důvod, ale stejně se vyhnete hromadě internetových rejpalů, když napíšete do scénáře nějakou jednoduchou věc, jako přes tuhle akci se nedovoluje žádný telefonování, takže zavřeme mobily do pytle, aby jsme žili v momentu, nebo nějaký podobný hovno. Fakt, že mobilní telefony díky internetu dávají postavám možnost najít si kdykoliv jakoukoliv informaci, mapu, udělat fotku, nahrát video a další věci, jsou prostě pro některý druh filmů očividný problém, se kterým se musí bojovat ze všech sil. Představte si, že by se třeba Memento odehrávalo v době, kdy už existují telefony. Hlavní postava by si mohla prostě nahrávat vzkazy, jak se jí chce a hotovo, je poději. Nebo třeba telefonní budka, ty kvůli mobilu už vlastně vůbec nemáme. Hm, dobře, to je jenom tak trochu výmluva, abych mohl zmínit tenhle super film. Ale mám technicky vzato pravdu a to je nejlepší druh pravdy. Dál třeba Die Hard, tam je odstřižení od telefonu poměrně důležitá část plánu pana Záporáka. Nebo sám doma, kde by Kevin mohl jednoduše zavolat rodičům i oni jemu. Dělových linek, které se prostě ani nemohou odehrát ve světě plném mobilních telefonů, je prostě hromada. A já chápu, že filmaři mohou jednoduše zasadit Film do jiné doby nebo světa, což třeba v případě Frčíme evidentně stejně nepomohlo, protože hlavní hrdina tam má telefon, který je hned na začátku rozbit. Upřímně nevím, proč tam telefony jsou, vzhledem k tomu, že nejsou tuším potřeba k vůbec ničemu v tom širším ději, ale stejně je na začátku vidět, jak se ten telefon rozbije. Hádám jenom proto, aby ten svět víc připomínal náš vlastní svět nebo tak něco. Nicméně, pokud hraný film zasadíte do jiné doby, tak to často znamená relativně podstatné navýšení rozpočtu protože film ze současnosti prostě používá věci, které jsou všude v současnosti. Zatímco u filmů z dob minulých musíte schánět starší auta, oblečení, televize Do toho samozřejmě se najdou lidé, kteří budou přesně rozumět téhle dané technologii a tím pádem budou kritizovat, pokud něco z toho bude jen o rok špatně. A ano, i ty telefony budete muset schánět stejně, ať už mobilní, který nejsou celý dotykový a tak podobně, nebo prostě pevné linky. Další problém je určitě prostý fakt, že interakce přes telefon je jednoduše vizuálně méně zajímavá než osobní setkání, který se dá natočit na tisíc. Způsobů. Ano, já vím, že to tak často nevypadá, ale rozhovor nemusí být jenom. Záběr přes rameno, záběr přes rameno. Kamera může kolem lidí kroužit, může za nimi jet, může před nimi jet, může dělat spoustu nejrůznějších věcí. Naštěstí skoro všechno tohle se dá relativně v pohodě přenést i na běžné telefonování. Co ale bylo extrémně zajímavé sledovat, je, jak se do filmů postupem času začaly integrovat textové zprávy. Dříve jsme je poměrně často viděli rovnou na displeji, což samozřejmě vede k tomu, že nevidíme reakci postavy a nebo následně vidíme reakci postavy se spožděním, což samozřejmě se stojí víc peněz, musíte přesovat kameru, točit dva záběry a tak dál. Od toho se teda filmaři přesunuli k tomu, že nechávají textové bubliny nebo text samotný vyskakovat někde vedle postav, abychom reakce viděli a šetřili čas. No a v dnešní době se dokonce i experimentuje s tím, že se text zasadí někam do pozadí, což vypadá opravdu skvěle a je to inovativní, ale riskujete, že si toho divák nemusí ani všimnout, pokud na to vůbec neupozorníte. Ať tak nebo tak, Sherlock od BBC, který většině světu ukázal, že nepotřebujeme záběr na telefon, přestože ono to existovalo už předtím, ale na tom nezáleží. U Sherlocka si toho prostě všimla většina lidí a důležitý je hlavně fakt, že je to evidentně ten nejlepší způsob, jak dělat textovky. Takže tenhle vizuální problém se v celku hezky vyřešil a současný způsob je jak úsporný, tak vizuálně uspokojivý. Jinak telefonování bylo, jak jsem říkal, vyřešené vlastně dávno a dej se tu použít samé techniky jako při běžných rozhovorech, ale pro Hollywood je určitě radost, že dneska už existují videohovory, takže můžete levně dostat na plátno záběr na oba dva lidi, který můžete zabírat víceméně odkudkoliv, nebo jim prostě dáte do ruky tu kameru a máte hotovo. Je to jednoduché, je to levné, není to pro vás žádný stres, skvěle. A já teda nevím, jak vy, ale já vidou hovory skoro nepoužívám a tak mi prostě připadá dost vtipný, že ve spoustě filmů spolu lidi volají prakticky jenom s videem, přestože to znamená, že vlastně celou dobu musí držet mobil v ruce a tím pádem jsou prostě podstatně méně schopní dělat nějaké jiné aktivity, což je poměrně velká výhoda telefonování, že si u toho můžete dělat co chcete, jako uklízet nebo něco takového. Ale to je jedno, tím největším problémem asi pořád zůstává internet. Vzpomínáte si na starý detektivky nebo filmy o novinářích, kde se chodilo do knihovny, pátrat v archivech a tak podobně, listování hromadou knih, dělání výpisků a tak dál se jednoduše dá natočit zajímavě ale čtení Wikipedie, eh, filmy se obvykle uchýlí k nějaké podivné zelené obrazovce plné nesmyslných znaků, rychlému záběru na ještě rychlej píšící ruce, který upřímně nedává smysl v kontextu googlení informací, nebo prostě pár kliknutí myší a následně screenshot z nějakého webu, co vznikl v devadesátkách a od té doby mu nikdo nepředělal design. Což, hádám, vzbuzuje pocit tajemná, aspoň v zahraničí, protože na českém webu se pořád najde hromada stránek, co takhle vypadají, takže pro nás je to normálka. Na druhou stranu existuje i dost filmů, ve kterých vidíme, inovativní řešení tohohle problému. Stejná situace je i fanime, ale tam jsme prostě zvyklí na absolutní šílenství, takže se to hádám úplně nepočítá. Problém těchto řešení je obvykle to, že jsou neuvěřitelně drahý a nehodí se na všechny situace. Internet je prostě těžko uchopitelný a práce s počítačem relativně nezajímavá na sledování. I když v poslední době vzniklo už několik filmů, které se odehrávají celé jenom na obrazovce počítače a přesto zvládají vypadat dobře nebo my minimálně vybudovat postavy i napětí Dohromady bude nejspíš nějak takhle vypadat ideální řešení, ale zatím to prostě není takový standard pro celý filmový průmysl jako u SMSek. Dohromady jsem ale nejvíc v šoku z toho, jak málo většina filmových postav používá telefony na svícení. A já neříkám, že je nějaká super efektivní baterka, a taky bych rád zdůraznil, že v poslední době se takhle ve filmech používá docela často. Bylo to třeba i v rychlá zběsile, ale v hororech pořád většina lidí nosí baterku. Nebo nebo si v nouzi svítí sirkou. A já nechci být na baterky nebo sirky zlej, ale kurva, sirky jsou úplně k ničemu a tyhle obrovský starý píčoviny svítějí mnohem hůř než nový telefony. Dejte těm lidem aspoň nějakou moderní baterku, která reálně svítí líp. Diktafony a kamery jsou další věc, která se neignoruje úplně, ale zatím není až tak rozšířená, jak by asi měla. Sorry, ale mám pocit, že v dnešní době někdo vytáhne telefon a zapne kameru hned, když má pocit, že by se mohlo stát něco jenom trošku zajímavého. Ve filmech dokážou být lidi posedlí duchem třeba týden, aniž by to někdo natočil na video, aby o tom měl nějaký důkazy. To je prostě šílený. Ale můžeme se na filmy vůbec zlobit, když vezmeme v potaz, že realismus ultimátně není jediná věc, které se snaží dosáhnout. Je tu i ten umělecký záměr. To celkem jasně dokazuje třeba zůstat kde jsou sice mobily využívány k nahrávání důkazů, volání, svícení, psaní sms -e, k prostě všemu, kromě poslouchání hudby, na který má Judy z nějakého záhadného důvodu iPad. Ale když Judy nahrává Nika, tak stejně využije diktafon v propisce. Je to samozřejmě primárně kvůli tomu, že tak může doslova před Nika postavit mrkev jako motivátor, což je vtipný, protože je králík. Ale navíc, podobně jako u nás říkáme metoda cukru a byče, tak v angličtině říkají kerot. And a stick, čili mrkev a klacek. Vizuální vtípek, metafora nebo jakkoliv tomu chcete říkat, by tu prostě byla totálně zabitá, kdyby film využil telefon na maximum. A abych filmařům dal ještě trochu nějaký kredit, tak ono zařídit, že ve filmu máte nějaký telefony není tak jednoduché, jak si myslíte. Například Apple je známý tím, že výslovně zakázal, aby jakýkoliv záporák používal jejich iPhone. To zní jako relativně malý problém, ale pokud se podíváte na detektivku jako třeba film na nože, tak podle toho, které postavy mají iPhone, se dá relativně snadno vyloučit několik podezřelých. Pokud ve filmu chcete použít nějaký telefon, tak můžete dostat z firmy, která ho vyrábí pěkné peníze za propagaci, ale pak budete muset dodržet jejich podmínky, ukázat hezky mobil. Celý v nějakém záběru, což se vám možná tak úplně neschoduje s tvůrčí vizí. A v těch podmínkách může být třeba i to, že si na tenhle mobil nikdo nesmí stěžovat, musí mít pořád signál a tak podobně. Vlastně, pokud chcete mít ve filmu někoho, kdo zahodí telefon a řekne o něm, že je to krám, tak budete dost možná muset vytvořit nějakou nerozeznatelnou maketu, protože jinak byste mohli čelit nepříjemné žalobě, aspoň kdyby se ten film stal populárním a kdyby jeho výrobci mohli reálně prokázat, že jim byla způsobená nějaká škoda, ušlé zisky a tak podobně. Mobily samozřejmě ovlivňují filmy i tím, že na nich lidi čím dál častěji ty filmy sledují, nebo tím, že zvoní v kině. Ale to už je trochu dost nad rámec tohle z toho videa. Takže díky moc vám všem za pozornost u tohohle čehokoliv, co to bylo. Samozřejmě v popisku je Kinobox. Je tam taky Alza, je tam Hero Hero, kde se můžete přidat těmhle úžasným lidem, kterým moc děkuju za jejich neustálou finanční podporu. Samozřejmě, jaký můžete napsat komentář a odebírat tenhle ten kanál, lajkovat tohle z toho video a tak dál, vždyť to znáte. Díky moc ještě jednou, protože díků není nikdy dost. Mějte se a někdy příště.